Ahoj lidi, pokračujeme v plošných integrálech druhého druhu a dneska se podíváme na parametricky zadané plochy. Jdeme na to. Stokesova věta je popsána tady touto rovnicí, která jako většina věcí v matematice na první pohled nedává moc velký smysl. Takže bude třeba hodně popisu toho, co se tady v té rovnici děje. Na levé straně nám tady stojí křivkový integrál, který je po uzavřené křivce, z nějakého vektorového pole. Takže to, co tady je, je vypočet toku vektorového pole skrze nějakou uzavřenou křivku. Tomu se také říká cirkulace vektoru. Jo, to znamená, mám tady nějakou křivku K, já ji tady mám jako tuhletu černou kružnici, no a tady okolo prostě máme nějaké vektorové pole. No a mě zajímá, jak velké množství toho pole teče skrze tu křivku. Pro lepší představu jsem tady nakreslil dva extrémní případy, kdy tu křivku nahradím jedním tenkým kanálem a tady toto vektorové pole je takového charakteru, že v každém bodě je tečné k tomu kanálu, takže to, co v tom kanálu téct může, v něm taky teče. Naopak, tato situace je přesně opačná. Tady v každém bodě té křivky, lomeno tenkého kanálu, to vektorové pole je kolmé na tu křivku, jo? Takže skrz tenhle ten kanál vlastně nic neteče. No a ta Stokesova věta nám říká, že tento křivkový integrál já můžu určit pomocí plošného integrálu z plochy, kterou ta křivka uzavírá. Vlastně hranice té plochy je tato křivka. Tím docházíme do dost odlišné počáteční situace oproti Gauss-Ostrogradského větě. Jo, tam jsme měli uzavřenou plochu, tady máme uzavřenou křivku. Jo? A zároveň ta plocha uzavřená jako taková není. Jo? To vidíme, že se jedná o nějaký kus paraboloidu. No a nejtěžší bude vysvětlit to, co se děje uvnitř toho plošného integrálu. Takže dejme tomu, že tady v této oblasti je nějaké vektorové pole F. Já si jeho vektor nakreslím třeba v tomto bodě. Dám si ho téměř tečně s tou plochou, proč ne? My tady máme ale rotaci F, takže dejme tomu, že vektor té rotace by vypadal třeba takto. No a z videí o vektorových operátorech víme, že rotace mi popisuje tendenci toho pole v bodě s tím bodem nějak otáčet. Takže kolmo na ten vektor by tady byla nějaká takováhle snaha otáčet s tím bodem. No, ale já tady mám tu rotaci vynásobenou s elementem té plochy, respektive s jeho normálovým vektorem. Co to znamená? To znamená, že já si promítnu ten vektor rotace do té plochy. Jo, já budu mít pouze jeho kolmý průměr. Takže já si tady promítnu ten vektor tak, aby byl vlastně kolmy na ten element té plochy, třeba tady tento. No a tento průměr vektoru rotace do kolmého směru k elementu plochy, tady tomuhle, mi vlastně říká, jak velká tendence toho pole je otáčet mi s tímto elementem. Jo? A vlastně tenhle ten výraz já mám jakoby po celé té ploše pro všechny tady tyhle ty elementy. No a teďka úplně ta nejdůležitější myšlenka, která to všechno svazuje dohromady. Když si vemu element, který je jenom kousek vedle, tady tento, tak protože je jenom malinký kousek vedle, tak u něho ty parametry budou téměř stejné. Jo? Vektor rotace, popis toho elementu. Takže i tady tento vektor, vlastně ten kolmý průměr rotace, bude stejný. Takže i ty otáčivé účinky budou velice podobné. Takže já si je tady nakreslím znova. No, a ta důležitá myšlenka je, že v těch místech, kde se tyto elementy stýkají, tak vlastně tady ta fialová šipka míří nahoru a tato zelená šipka dolů. Takže ony ty účinky tady se vyruší. No a tohleto by platilo postupně u všech těch elementů naskrz
tou plochou. No a jediné části těch otlačivých účinků, které se nevyruší, jsou tady tyto. Jo, protože tyhle ty části těch elementů nemají vlastně už za tou hranou žádný protikus, žádný malý element, který by ty jejich rotace vyrušil. Jo, takže já tady u všech těch elementů, co jsou u té hrany, dostanu vlastně tyhle ty malé kousičky vektorů nebo těch cirkulací, řekněme, malých cirkulací. No a když je takhle posčítám, tak dostanu vlastně tok toho vektorového pole skrz křivku, která mi ohraničuje naší plochu. Z minulých videí už víme, že určitě tady bude hrát roli nějaká orientace té plochy. Jo, to by nebyly plošné integrály druhého druhu. Máme tady totiž křivkový integrál, takže ten je orientovaný a zároveň integrál plošny. Tady tenhle ten vztah platí pro situaci, kdy vlastně orientace té křivky souhlasí s orientací té normály, což tady znamená použití pravidla pravé ruky. Takže když tady máme daný směr té integrace po křivce takto, tak když použiju pravidlo pravé ruky a jakoby tu pravou ruku obtočím kolem této kružnice v tomto směru, tak palec mi bude ukazovat směrem nahoru. Takže pokud tady má být tento vztah zachován se znaménkem plus, tak kladný směr normály naší plochy musí být jakoby dovnitř. Jo, protože tento směr dovnitř má kladnou zetovou složku. Jo, pokud by kladný směr normály naší plochy byl definovaný jakoby dolů, tak v tu chvíli tady musím dávat znaménko minus. Jo, takže toliko k orientaci a znaménkové konvenci Stokesovy věty. Co se týče nějakých teoretických předpokladů pro to, aby ta Stokesova věta platila, tak potřebujeme, aby naše plocha φ byla jednoduchá a po částech hladká orientovaná plocha. No a po té vektorové funkci zase požadujeme, aby její složky byly spojité i její derivace byly spojité na té naší ploše φ. Teorie tedy máme dost a můžeme se podívat na nějaký praktický výpočet a uvidíme, jak se ta Stokesova věta používá. Máme tady křivku složenou ze 4 bodů. Jo, takže to, co tady vytváří, je nějaký obdélník. Ten obdélník leží v rovině, kterou bychom si tady mohli ze 3 bodů odvodit, ale já už jsem si tady napsal její explicitní znění a to zní z rovná se 3 minus x. Zároveň zde máme nějaké vektorové pole a mě zajímá křivkový integrál z tohoto pole po této křivce. Jinými slovy, jak velká část toho pole teče tou křivkou, jaký velký tok to generuje. No a to by znamenalo roztrhnout tu integraci na 4 části, protože to má 4 různé integrační křivky. No, ale my si můžeme pomoci s Stokesovou větou. Fajn. Pomoct si můžeme tím, že to převedeme na plošný integrál. A ta plocha je tady vlastně jedna. Jo, v tom tkví kouzlo toho zjednodušení. Potřebujeme ale provést operaci rotace. Takže ta se dělala vlastně jak? Pro její výpočet jsme potřebovali tento determinant, kdy první řádek byly pouze složky vektoru i, j, k, druhý řádek byla nabla, tedy naznačené parciální derivování, a třetí řádek byly ty souřadnice nebo složky vektorového pole. Vypočítáme. Dostaneme tyto složky vektorů, které obsahují parciální derivace. No a když ty parciální derivace určíme, tak ten vektor bude mít xovou složku. Tady to bude x. Tady dostaneme x minus y. A tady pomocí těch parciálních derivací dostaneme nulu. No, takže když si vemu ten křivkový integrál, tak už můžu psát něco na jeho druhou stranu. Takže potřebuju tady plošný integrál z rotace. Ten vektor už máme, takže tady budu psát jeho vyjádření. No a když se podívám na tu jeho pravou stranu,
nebo na pravou stranu té Stokesovy věty, tak tady mám plošný integrál druhého druhu. Jo? A je tady ds. No a my víme, že ds se dá vyjádřit jako normálový vektor t plochy krát dx, dy. Volím tady tuto variantu, protože ta naše plocha je zadána explicitně. No a normálový vektor se určí přes parciální derivace, takže minus parciální derivace tohoto podle x, no, tak to je minus minus 1, takže plus 1. Druhá složka toto podle y, to je 0 a jednička, prostě to tam je, natvrdo. Takže tady píšu vlastně toto, takže normálový vektor 1, 0, 1, dx, dy. No a protože tady de facto tímto dělám průměr do roviny x, y, no tak když se podívám na to, co vlastně ta naše plocha má za průměr, no to uděláme nějak takhle prostě toto, tak je to obdélník, který na x má délku 1 a na y délku 2. Jo, takže to budou moje meze. Tím pádem x dovnitř, y ven. No a tím pádem už mám plně funkční integrál na pravé straně. Roznásobím, takže díky velkému množství nul tady a tady mi vlastně jako jediná věc k integraci zbyde x krát 1. Jo, takže tady budu mít vlastně integrál z x. Jo, x minus y krát 0 je 0, 0 krát 1 je 0. No a máme převedeno na klasický dvojný integrál a to už bude brnkačka. Když integruju x podle x, dostanu x na druhou lomeno 2 v mezích od 0 do 1, což je vlastně jedna polovina. No a když jednu polovinu zintegruju podle y, tak dostanu jednu polovinu y v mezích od 0 do 2. Fajn, takže tady máme jedna polovina krát 2 minus 0 a to nám dá 1. Pokud si náhodou říkáte a neměl si udělat kontrolu normálového vektoru, jak směřuje vůči orientaci naší křivky, ano, odpověď zní měl, zapomněl jsem. Takže, jak to tady funguje? Vemu si pravou ruku a obkroužím s ní tady tu křivku, respektive dám prsty pravé ruky tak, aby mířily ve směru té integrační cesty. Tím pádem kladný směr, nebo to, kam mi ukazuje palec, je z té roviny ven, tedy nahoru. Dáme to trochu lépe, takhle. No a normálový vektor naší roviny, nebo respektive toho, jak jsme si ho spočítali, má kladnou zetovou složku. Jo? Takže on je ve shodě se směrem integrace po té uzavřené křivce. Takže chybu jsem zaplať pánbu neudělal, tady je znamenko plus. Když to tedy celé zrekapituluji, tak Stokesova věta je matematický vztah, který mi svazuje křivkový integrál druhého druhu po nějaké uzavřené křivce s plošným integrálem druhého druhu po ploše, která je tou křivkou uzavřena. My jsme si tady ukázali, jak je možné, že vlastně ta rotace se po té ploše vyruší a zbyde pouze to, co je na jejím okraji. Každopádně to odvozování, tak jako u většiny matematických věcí, pro počítání není úplně potřebné. Stačí si pamatovat tenhle ten vztah, vědět to, že tady ta křivka je hranicí té plochy. No a potom už potřebujete pouze umět spočítat rotaci toho vektorového pole, což jsme si udělali zde. No a potom převést to, co je uvnitř toho integrálu na integrál dvojny. No a pak už to pouze dopočítat. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na slyšenou u dalších videí onlineschool.cz. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like.
A jestli si potřebuješ plošné integrály ještě lépe procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Propočítáme tam plošné integrály prvního i druhého druhu na explicitně i parametricky zadaných plochách a také Gauss-Ostrogradského a Stokesovu větu. Měj se.